začátek to vypadalo, že vás to nakopne, ale asi se stalo opak, tak tam se proč? A tak já bych neřekl, že se stalo opak. My jsme při těch situacích, jsme inkasovali, prohráli rozhodující soube. Soupeř tam to byl lepší. Prostě on těžil z agresivity, vycházel z toho hlubokého bloku a vyhrál. Domnívám se, mě zajímá statistika toho utkání, ale že tam na prostě těch soubojích jsme nebyli patřičně důrazní a patřičně zodpovědní. Nestačí hrát jenom 10, 15, 20 minut, co byl závěr. To už byla situace, kdy jsme to zvládali, ale to je 2-1. Prostě my jsme prohráli rozhodující souboj, kdy se nám soupeř šel do breaku a do volného prostředí se prosadil. Minulý týden proti Spartě jste byli lepší, agresivnější. Znamená to, že opravdu ten sport je o hlavě a ty hráči to mají trošku v podvědomí? Určitě jsme nenavázali, pokud jde o tuto složku výkonu na Spartu, to je pravda. Bylo to takový moc akademický, podle mě Augusta. Takže je to trošku studená sprcha pro vás, nebo nějaké varování? Ano, tak určitě to je darek soupeřům. Jsme zklamaní, já jsem nesmírně zklamaný, my jsme si ten zápas prohráli sami. My jsme měli dobrý vývoj, my jsme dali gól do šatny, ale tenhle ten druhý poločas pravděpodobně jsme něco podcenili. Je dokonce, já už se opakuju asi 6 let, takže dokonce je hrozně moc zápasů, hrozně moc bodů a vidíte, že prostě každý může v podstatě prohrát s každým, takže před tím zápasem jsou nějaký prognózy, ale potom je potřeba je potvrzovat na hřišti. Vaše nasazení bylo v plánu do zápasu? Já jsem připravený na 100% a dostal jsem se dneska, nevím, v 78. minutě na hřiště, bohužel jsem nepomohl tomu, aby jsme získali aspoň bod. Kdybyste vedli, tak jistě, že budete na hřiště, nebo byl to nějaký záměr? Já nevím, tak já myslím, že pravděpodobnost, že se dostanu na hřiště, je větší, když prohráváme, takže asi tak. Teďko o tvoje klasický zápas, že po bodech většinou přichází? Tak my jsme se na ten zápas připravovali, my jsme měli v týdnu pohár ještě a já si myslím, že koncentrovaní jsme byli. Říkám, já, můj pocit je takový, co jsem viděl první půli, že jsme byli možná malinko pohodlnější, moc jsme neběhali, ale možná to vyznívá z toho, že i hlava je v bloku a těžko se tam nabíhá, takže asi je potřeba víc pohybu a jak jsem říkal předtím, to přenášení toho míče.